Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Stanislav Novotný, někdejší policejní prezident a současný předseda Asociace nezávislých médií. Pane Novotný, já vám přeji ze studia Beta dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, a dobrý večer, vážení posluchači. Mohli bychom na začátek vysvětlit našim posluchačům, protože jste tady poprvé a doufám, že ne naposledy, jak jste se vlastně dostal z policejního prezidenta na předsedu Asociace nezávislých médií, a pak se zeptám na další otázky, tak prosím. Víte, tak já začnu trošku ze široka. Ono před tím listopadem, když člověk protestoval proti tomu, co se tehdy dělo, a odmítl jsem po absolvování právnické fakulty se věnovat něčemu, co se považoval za prostituci tehdy, ale to bylo moje osobní stanovisko, nebo zatím jsem nevyčítal, že to nějak viděli jinak, ale rozhodl jsem se, že v tom oboru působit nebudu, tak jsem raději byl rovnou v kotelně a staral se třeba o osoby bez přístřeší jako sanitář. No a mezi tím se spousta věcí udála, tak jsme si tak jaksi byli v nějakém jakémsi odbojiči, co to bylo. Došlo potom k nějakému převratu, který byl způsoben geopolitickými změnami zcela evidentně. No a po těch změnách jsem si říkal, že je dobré, abychom tedy opravdu začali zase budovat stát, že se nedá jenom něco rozbíjet, že se stát musí budovat. No a tehdy jsem ještě před listopadem jsme zakládali při Hnutí za občanskou svobodu křesťansko-demokratickou stranu, dokonce ty poslední kroky byly učiněny 15. listopadu 89 a potom převratu jsem tam šel tajemničit. No a když došlo k prvním přešlapům právě v té straně, někdy v květnu 90. roku na sjezdu, kde Václav Benda, s kterým jsem zakládal tu stranu, porušil stanovy a dal se dohromady tehdy s Československou stranou lidovou, tak jsem si řekl, že prostě u toho nemusím být, když ještě na počátku se porušují takovým hrubým způsobem pravidla, a protože přátelé tedy přišli a říkali, hele, je třeba pracovat ve státní správě, ty máš nějakou kvalifikaci, tak by bylo dobré, kdyby se s tomu věnoval, tehdy mi nabízeli všechno možné, tak jsem nakonec šel na to ministerstvo vnitra, trošku jsem to pak litoval, protože mi nabízeli ministerstvo zahraničí a tak dále. Ale šel jsem na to ministerstvo vnitra, protože jsem si říkal, jak mě přesvědčili mý blízcí, no tam toho bude asi nejvíc zapotřebí. No a strávil jsem tam potom 4,5 roku v různých pozicích. No a během té doby, od samého počátku, jsem se trošku snažil více zjistit o tom, co se vlastně stalo, a začal jsem narážet na neuvěřitelné informace, zejména archivního rázu, a potom jsem se snažil fungovat stejně v těch rolích, kterých jsem byl jako ředitel úřadu vyšetřování například pro ČR, nebo potom jako policejní prezident České republiky, a snažil jsem se dělat co nejlépe tu práci. Samozřejmě jsem se pustil do řady personálních změn. Výsledkem bylo, že na konci toho mého působení se podařilo poprvé od roku 89 snížit nápad trestné činnosti a zvýšit objasněnost trestné činnosti, což se pak povedlo až zase někdy po roce 2000, když už se trh nasytil zcela kriminalitou. A to je pozoruhodné, protože předtím se tam odehrálo mnoho věcí, na které reagoval zejména tehdejší prezident Václav Havel, jak jsem se posléze dozvěděl, a pana ministra Rumla nutil k tomu, aby mě už konečně vyhodil, že takhle to dál nejde. Takže jsem zjistil, že nemusíte mít, že vůbec nejde o ty pracovní výsledky, ale že šlo o něco jiného. Protože například tehdy, když se poprvé prolomily Benešovy dekrety, tak jsem upozornil na to, co se děje s Lucernou, že se tedy vrací protiprávně, a potom tedy, co se děje v tom vztahu k Chmapolu, který koupil Lucernu, aby tak Václav Havel získal svoji odměnu za mnoho věcí, které provedl po roce 89, no a to se mi tak nějak stalo i osudním. Je to pozoruhodné proto, protože tehdy se objevil materiál o celé této věci v Telegrafu, který samozřejmě jsem trošku měl na svědomí. Díky tomu vyletěl tehdy Pavel Šafr z Telegrafu, pak byl v Českém deníku a pak si zjevně řekl, že ale bude už se teď chovat jinak a bude se normalizovat, a pak prováděl to, co prováděl s těmi novinami, dnes tedy velmi mainstreamovými, jako jsou Lidové noviny, Mladá fronta a podobně. Říkám to proto, protože bylo zajímavé,
jak zběsile reagují někteří na to, že najednou chcete říct, co se vlastně opravdu událo v tom roce 89 a co tomu předcházelo. No a pak jsem si říkal, na tohle já se můžu vykašlat. Tedy a říkal jsem si, nechci do žádné politiky, všichni mě podezírali, že chci strašně do politiky. Jak jsem se dozvěděl, tak potom Václav Havel říkal, že nesmím nikdy do politiky. A já jsem ani nechtěl. Mm. No a pak to mělo nějaký dlouhý vývoj, kdy jsem se věnoval mnoha jiným věcem, no až jsem se dostal k tomu, že jsem si říkal, ale přece mi už tady začíná být tak vlastně sevřeni, okupováni ze všech stran, tak se tady ta situace zvrátila celá, poté, co byla celá ta země vytunelována a v podstatě jsme se stali o ním, jak říká Karel Kříž, o ním pověstným krmelcem Evropy. Tak jsem si říkal, že něco je třeba dělat, no a ten impuls k tomu vlastně začít stavět tu asociaci nezávislých médií, tak ten vzešel z toho, že jsme se po dlouhé době tehdy potkali s Petrem Žantovským a říkali jsme si, nebo já jsem mu říkal, hele, tady je nějaká nová směrnice zase Evropské unie, to už přece není možné, jo, kde tady se nařizovalo, jak se máme v médiích chovat. No a byl to takový ten rozhodující impuls, tak jsme v roce 15 založili onu asociaci nezávislých médií. Takže ten vývoj nebyl úplně nahodilý a musím říct, že to, co jsem zažil na tom počátku 90. let, tak a když jsem si teda představoval opravdu, co se bude dál dít, tak nakonec to vlastně předčilo všechna má očekávání. Ano, víte, pane Novotný, ono, bylo vás víc takových lidí, nebo nás bylo víc takových lidí, kteří přivítali ten 89. rok, že se říkalo, konečně tady budeme mít klasický právní stát, konečně tady budeme žít tak, jak bychom měli žít. No a ta 90. léta, zlatokopecká léta, která v podstatě ještě dávala ještě aspoň nějaký náznak té svobody, tak se potom postupně po našem nešťastném, aspoň podle mě, nešťastném vstupu do Evropské unie, tak se totálně změnila. Ale moje otázka zní trošku z jiného ranku. Asociace nezávislých médií. Proč podle předsedy této asociace vůbec u nás musela vzniknout tato média? Pokud by totiž ta mainstreamová média, ta obyčejná, normální média, a to včetně České televize a dalších televizí, hovořila pravdu, fakta, tak by to přeci nebylo potřeba, aby vznikaly. Tak proč podle vašeho názoru musela vzniknout ta alternativní média? No, protože zcela evidentně se objevila nejenom díra na trhu, ale i obrovská potřeba vnitřní u mnoha lidí. Jelikož zpravodajství a publicistika představuje v těch veřejnoprávních médiích divákům a posluchačům především ten svět konformní s oficiální politikou Evropské unie a USA, to je, myslím, stále patrnější a kritické názory chybí nebo jsou velmi řídké a samozřejmě také se tady pěstuje ve velkém spin doctoring, to znamená, že tam chybí informace, které by tam měly být a které jsou dost zásadní pro další vývoj, takže je to selektivní vybírání těch informací a vlastně se to projevilo potom, jak teda při té reflexi vnitropolitické scény, tak i třeba při referování a zejména, protože to mě dost zajímá, komentování zahraničně politických dějů. No, tak chybí vlastně takový ten detailnější a nezávislejší pohled na nová třeba politická hnutí u nás v Evropě a tak dále. Ozřejmění vlastně vůbec reálného dění. Existují tady třeba nějaké státy BRICS, to se vůbec nenosí. Ale vůbec celý ten vývoj, který došel k nějaké multipolaritě, kdy se zcela evidentně každým dnem situace proměňuje a ta média jsou jakoby ustrnulá. Nechci zmiňovat ovšem jenom tu politiku, protože mě vadí, když chybí komplexita. To znamená, když ta veřejnoprávní média nebo jsou nahlížena jenom z pohledu kritického vůči tomu zpravodajskému a publicistickému konání, ale on je také problém v tom, že třeba na tom poli uměleckém a kulturním se pohybují ty uzavřené okruhy lidí, které, a ono to souvisí samozřejmě i s tím, co jsem říkal za prvé, kteří
jsou samozřejmě velmi dobře materiálně zajištění, ačkoliv jaksi to, co dělají, tak je vlastně odsouzeno k historickému zapomnění, protože ta zoufalost na poli tvorby je hrůzná úplně, jako jo, to prostě je strašný. Já tady vždycky uvádím takový příklad, že bych nejenom v té kulturní, ale i v té zpravodajsko-publicistické oblasti rád viděl, abychom se v těch veřejnoprávních médiích dívali našima očima na ten vnější svět, že to je podstatné. A přirovnávám to trošku k tomu, že kdysi, když vznikl ten monumentální Otův slovník naučný, to byla úžasná věc, tak ten vlastně tohleto zajistil a od té doby nic tak monumentálního nevzniklo. To znamená, to nadšení obrozenecké tehdy umožnilo vlastně vidět českýma očima ten okolní svět, protože my se nedočteme ty věci v Britanice, to je britský pohled, nebo Balšom Slaváre ruským, nebo Vlarusovi a tak dále. No, také u nás vzniklo kdysi Národní divadlo právě proto, protože jsme si zničili do značné míry aristokracii, tak vzniklo také proto, aby jsme se s těma hereckýma očima podívali na naší historii, zdramatizovali si různé okamžiky historické, našeho historického vývoje, no a takže to Národní divadlo také představovalo cosi, co dnes ve světě elektronickém by mohla třeba představovat Česká televize a zcela tuhletu roli opustila, jo, protože tehdy to, tu roli vlastně sehrávalo třeba i to Národní divadlo. No jo, takže ta nezávislá média logicky, byť samozřejmě do nějakých velkých kulturních projektů se pouštět nemůže, na to nemá vesměs, nemají žádná, pokud je aspoň mě je známo, tedy alternativní média prostředky a samozřejmě už vůbec ne personál, ale vymezuje se vlastně samozřejmě zejména v tom spravodajskou publicistickém pohledu, že se snaží po svém, často třeba s velkými chybami, což mi sice vadí, ale já to vždycky oblouvám, že přeci jenom je to děláno na koleni a pokud se neporušuje trestní zákon, tak nechci, každý řekne, co chce říct. Takže snaží se vykrývat nějakým způsobem, být třeba někdy překlady pouze, někdy prazvláštními třeba, ale překlady toho, co se děje v jiných médiích venku a to, co by bylo dobré přenést k nám. Někdo se pokouší dokonce přímo o nějakou zpravodajskou aktivitu natáčet někde prostě třeba v Paříži s žluté vesty a podobně. Takže i takové pokusy tady jsou, ale samozřejmě je to dáno těmi možnostmi, zejména finančními a těm materiálním zázemí, které není moc velké. Takže ta snaha tady je právě proto, že ta situace v těch veřejnoprávních médiích je zoufalá. No tak to je zcela evidentní, proč vznikla ta nezávislá média. Ona se vlastně vyloupla, dá se říci, z toho frapantního vlastně porušování jako nějakých normálních novinářských zásad. A to zejména v té poslední době, dejme tomu s migrací, Majdanem na Ukrajině, s těmi nevyhlášenými válkami v severní Africe, na Blízkém východě, na středním východě. To byl, myslím, ten hlavní spouštěcí mechanismus. Já jsem to třeba trošku studoval na parlamentních listech, které se zvedly vlastně postupně vždycky vlastně tak asi zhruba ve třech vlnách a odpovídá to těm vlastně vlnám toho reálného dění v Evropě či blízkém okolí. Takže tam někde je ten rozvoj těch alternativních médií a ať jsou na tom jakkoliv ta média, tak jsou velmi vnímána. Dokonce z oficiálních kruhů přichází zděšené zprávy, že až čtvrtina obyvatel je ovlivněna alternativními médii. No a to při těch možnostech, která ta média mají, je fascinující vlastně výkon. To znamená, že lidé jsou znechuceni tím, že jim je představován ten zglajšaltovaný svět a způsobem, dá se říct, velmi oportunistickým. Poslední otázka v tomto okruhu otázek, tedy ohledně alternativních médií. Kolik těch médií, já nechci vědět jména, pokud ta jména nějaká padnou, nevadí, ale mě by zajímalo počet, kolik těch médií je sdružených v Asociaci nezávislých médií, co to vyplývá pro ně za výhody
a co to vyplývá pro ta média ohledně povinností? My jsme nikdy nepočítali, protože ta média v podstatě se vždycky soustředí na místě, když něco konáme, protože to není ani moc důležité. My jsme to založili tehdy ve 4 lidech, a někteří reprezentovali právě nějaká média, jeden člověk z toho potom odešel, ale spíše to tak, protože asociace nemá konec konců ani korunu, asociace pracuje na velmi dobrovolném principu, tak ta média se přesto kolem té asociace ráda združují, protože za prvé, a teď na to se, to je asi to hlavní, co jste chtěli vědět, rozhodli jsme se, že vlastně je třeba bránit vůbec ty lidi, kteří v těch alternativních médiích pracují a jsou často ze všeho možného osočování, a že je třeba znásobit sílu a je třeba, aby se o tom, co se proti ním koná, vědělo. To je jedna věc. Za druhé, že je třeba bránit i ty lidi, kteří vlastně dostávají přes nos vlastně v těch médiích mainstreamových, a že zejména třeba si posvítit ovšem na činnost veřejnoprávních médií a upozorňovat na opravdu ty nejhrubější poklesky. To si myslím, že bude asi mnohé zajímat. To jsme už párkrát udělali, samozřejmě vždycky ty výsledky jsou mizivé, protože se nám nějakým způsobem odpoví, ale aspoň se to v nějaké široké pospolitosti ví. Za další, samozřejmě je to ta obrana před cenzurou, obrana svobody slova, a to zejména před tím hrubým vnějším zasahováním, kdy je nám tedy vnucováno, zejména z Bruselu, abychom se chovali podle toho, jak chtějí oni, a ne, abychom jaksi svobodně a objektivně nalézali. Takže to je další důvod. Podpora komunitních médií víceméně morální jiná být ani nemůže, to je jasné. A potom samozřejmě také to, že chceme vyzdvihnout lidi, kteří se zasloužili profesionálně a zhostili se čestně své novinářské, publicistické role či blízkých oborech té své role, také se snažíme se také oceňovat. To je ona slavná Kramériova cena, kterou udělujeme právě takovým lidem, a myslím, že to hodně ty lidi pozbuzuje, to slyšíme ze všech stran, přestože je potom samozřejmě z toho vnějšího mainstreamového světa vyvíjen na ně třeba tláka a na nás a jsme pomlouváni a tak dále, tak přesto vidím, že už jenom to, že se o to zajímají takové ty všechny newsroomy a podobně, tak je vidět, že to má svůj účinek. Ano, já jsem dostal nedávno na stůl poslední výzkumy, které samozřejmě nedělají všechny renomované agentury pro výzkum veřejného mínění, kde se přiznávalo už 27 až 30% obyvatelstva České republiky, která tato procenta věří spíše alternativním médiím, nežli těm veřejnoprávním a mainstreamům. Já to považuji za velký úspěch alternativních médií, a to jak elektronických, jako je třeba naše Svobodné rádio, ale i těch psaných, například jsou některé skvělé weby, které mají opravdu velkou pozornost, vzbuzují a velkou čtenost. Nicméně, pane Novotný, bych se chtěl zeptat, jak reagujete na to, že se nám tady objevují takzvané, já tomu říkám, pseudoalternativní média, která se tváří jako alternativa, ale přitom oni manipulují lidi. A teď mám na mysli například manipulátoři CZ a další deník N, a tadyhle ty všichni podobní, kteří v podstatě, nebo která média v podstatě fungují na bázi znedu, aspoň tak to vidím já, to je moje otázka. Jestli to vidíte podobně, nebo jo, vysvětlit, bych rád od vás slyšel vysvětlení. Jestli oni se snaží tu alternativu, ta alternativní média, natolik znedůvěryhodnit,
aby jim lidé přestali věřit? No určitě, tak oni jsou často dokonce za tím účelem zakládány hned na samotném počátku a je to vidět i podle způsobu financování. Je pozoruhodné, že se dočtete i otevřeně na z webu americké ambasády, že se vypisují různé dotace pro ty, kteří budou sledovat tato média a budou jaksi upozorňovat na všechno možné, co se v nich děje, což jako já považuji za porušení diplomatické úmluvy vídeňské, protože to je hrubé zasahování do našeho veřejného života ze strany cizí velmoci. To je, není to jen tento případ, těch případů je mnohem víc. A vůbec je vždycky pozoruhodné, kdo ta média platí, takže na tom samozřejmě velmi dobře zreflektujete, prostě proč byla založena, když se potom podíváte na jejich úroveň, vůbec na úroveň jejich psaní. Zjistíte, že celá řada těch lidí neumí ani psát, že jsou nevzdělaní, že to jsou různí prapodivní aktivisté, kteří si nesou s sebou takové nějaké podivné minulosti, to typu pana Cempra, třeba když jste se zmínil o těch manipulátorech CZ, tak to je extrémista, normální, jaksi, nebo paní Slonková, tak se známý prostě 30 let a jako vím, co dělá před listopadem, po listopadu, co ještě všechno stihla a tak, a jakým způsobem vlastně se zmocnila zpravodajství. Nedivím se, že jí je pořád líto, že jí, nebo nedivím se, že jí nechce nikdo za onu šéfredaktorku, jak by ráda, protože to opravdu neumí. Je to zvláštní, že tihleti lidé jsou potom oslavováni jako výkvět třeba investigativní práce a přitom to tak samozřejmě vůbec není a stačí na to opravdu obyčejný selský rozum. Takže samozřejmě to jsou média, která do toho takzvaně mají házet vidle, do těch alternativních médií mají je znevěrohodňovat, ale nejsou příliš samačtená ta média. A je však problém, že samozřejmě jsou upřednostňována elektronicky, vidíme to na tom, že vlastně třeba Forum 24 není příliš samo o sobě čteno, ale Google ho vždycky upřednostní, dá ho dopředu, naopak celou řadu alternativních médiích musíte velmi komplikovaně hledat až na kdo ví kolikáté stránce, takže to je prostě zcela evidentní. Mimochodem tady zásah je jeden z mnoha zásahů zase cizích mocností v podstatě, nebo společností nadnárodních do našeho veřejného života. K tomu bych se docela rád vrátil, protože si myslím, že je třeba toto zdůraznit. Myslím, že řada lidí si to neuvědomuje, co se děje v tom kyberprostoru. Tak povídejte. No, tak já chci právě říct, že lidé, někteří možná nepostřehli, že se vlastně každé to elektronické médium, když si založíte web, kde budete prodávat králíky, tak se samozřejmě změnilo v médium. To jsou všechno vlastně média. No a my jsme byli zvyklí na ta tradiční média, že? To znamená, byly tady nějaké televize, rádia, tisk. No a tohle je úplně nová situace. Ten, vlastně cokoliv založíte, jestli si založí evropské hodnoty svůj web, tak už je to de facto médium. A jestliže vlastně v tom kyberprostoru se ta média vlastně prosazují díky zásahu takových těch firm, jako je Google, Facebook a další Twitter, tak samozřejmě, že to je zásah do našeho svobodného veřejného prostoru, ve kterém realizujeme politický život země. To znamená, jestliže dřív šlo o to, abyste mohl svobodně mluvit v nějakém Hyde Parku třeba, šlo o to, abyste mohl někde svobodně vylézt na bedínku od rajčat a tam hlásat svoji představu, svůj názor, svoji nějakou stranickou politiku vysvětlovat, tak dneska samozřejmě totéž vlastně se k tomu témuž se vlastně používá ten elektronický prostor. A jestliže někdo si osobuje právo do toho prostoru, v tom prostoru si upřednostňovat to, co potřebuje, nebo dokonce maže to, co tam dáváte, aniž k tomu je důvod vzhledem k vnitrostátní legislativě. Nebo jestliže tam dokonce vysílá své špiony, všelijaké udavače, kteří jenom za politický názor nechávají likvidovat nějaké příspěvky. Jestliže to dokonce funguje tak, aby jak si dostat
dostatečně svobodně třeba Facebook mohl zasahovat, kde chce, že o tom definitivním třeba smazání na základě udání se rozhoduje někde, kde si v Kapském městě, někde v Jihoafrické republice, kde samozřejmě nikdo neumí ani slovo česky, takže si ještě vypomáhají tím, že si velmi nedokonale překládají strojově ten text a pak dojdou k závěru a samozřejmě, že to je dáno také tím, že vědí, kdo je ten verifikovaný člověk, který smí udávat, to je strašný. A tohoto mě teda osobně strašně vadí a když jsem měl tu čest, byl jsem pozván na podvýbor pro svobodu slova a média, tak jsem se tam snažil, přece všichni tak kývali hlavami, že to je vážné vysvětlit tenhle ten problém, ale samozřejmě se od té doby nic nestalo. Ono to totiž znamená, že by musel stát, to je práce pro vládu, na nějaké úrovni by měl okamžitě začít tvrdě s těmi nadnárodními korporacemi vyjednávat a zjednat pořádek. Samozřejmě, že oni mohou říct si, dobře, tak my se na to vykašleme a nebudeme v České republice nic provozovat. No, tak já si myslím, že zaprvé to neudělají, ale i kdyby, no tak je to pořád čestnější, než je nechat manipulovat veřejností. A oni opravdu manipulují s prostorem, ve kterém má probíhat politická soutěž například. To je hrubé porušení ústavy, to je porušení něčeho, na co se podíváte, a je tady hlavně samozřejmě to porušení taky paragrafu v trestním zákoně na porušování tajemství dopravovaných zpráv často. Ne, málo na tom ještě jsou tady firmy u nás, Ekonomia AS Bakalova například, která provozuje celou řadu takzvaných freemailových stránek, kde si teda lidé svobodně otevřeli účty a oni vám tam ještě nasadili jeden čas přes firmu, jak se jmenuje, Excelo SRO, tak tam nasadili v podstatě filtr, který buď házel do spamu, nebo dokonce mazal vaše příspěvky. A to je totéž, jako kdyby někdo přišel do vaší schránky, otevřel, třeba pracovníci 6. zprávy státní bezpečnosti to dělali, vytáhl vám dopis, otevřel a podíval se, co vám kdo píše a když dojde k závěru, že byste to číst neměl, tak ho prostě sebere. No, oni měli tehdy prostě velmi nedokonalé nástroje, takzvané to, co ještě měli v roce 89, tak tamhle na Gorkého náměstí třeba prověřili veškerou zahraničí, nebo některou zahraniční korespondenci, ne veškerou, tak na takový přístroj, který se jmenoval Jezero, napařovali. Napařovali tu obálku, aby se podívali dovnitř. Takže jsme zpátky, kde jsme byli, protože to, co provádí například Ekonomia AS, a já jsem to nechal zaprotokolovat, všechno jsme si tam vysvětlili, říkali za přítomnosti všelijakých těch úžasných členů, co tam jsou, typu pana Bělobrátka a podobně. A jsme se rozloučili s tím, že se to určitě bude řešit a už to vlastně kolik, asi půl druhého roku pořád se nic neděje. Vlastně to bylo, to se stalo tedy s tou velkou cenzurou tohoto druhu, to se stalo před volbou prezidenta Zemana. Jo, tehdy to bylo prostě velmi silné a potom to i pokračovalo a různě některé ty freemailové provajdři se vlastně i trošku omlouvali, že to tak jako, že to úplně tak nechápali, že činí něco špatného, ale to bylo hezké přiznání. Teď mám další otázku, kterou úvodím nebo trošičku. Nedávno zesnulý pan předseda Senátu Kubera, druhý nejvyšší ústavní činitel, ve svém novoročním projevu, já jsem ho považoval, ten projev, za jeden z nejlepších vůbec, dal jsem ho na roveň panu prezidentovi Zemanovi, a to hlavně proto, že on tam jasně řekl, že si tady v České republice oproti ústavě České republiky, oproti listině práv a svobod, kterou ratifikovala Československo a Česká republika, tak tady není svoboda slova. A je to pravda, protože i my to vidíme i sami na sobě, protože my jsme začali před těmi 6 lety na jiném rádiu a před 5 lety se svým rádiem vysílat na těch streamech z České republiky a byli jsme tak rušeni, elektronicky rušeni, že jsme museli
přejít na zahraniční. Jak se díváte, pane, na to, že tady u nás se flagrantně porušuje, a nejenom od mainstreamových médií, ale především i od úřadů, které by měly zabezpečovat dodržování ústavy, tak, pane Novotný, co na to říkáte, že se tady ta svoboda slova popírá? Viz ona Hamáčkova předsudečná nenávist. No tak co k tomu mám dodat? Já to kritizuji na každém kroku, protože lidé se už dnes podrobují právě kvůli té cenzuře, autocenzuře, takže už sami jako se snaží už jako neříkat to, co si opravdu myslí, což už trvá nějaký čas. Je to taková ta plíživá normalizace, takové to vaření té žáby nejprve ve studené a potom té pěkně horké vodě postupné. No takže to se opravdu děje. My jsme prostě v situaci, kdy tady ten stát to v podstatě vidí, ví to a bojí se jakkoliv zasáhnout. Protože ono to souvisí se spoustou dalších věcí, nebo respektive chová se ten stát, ta vláda v řadě dalších oborů úplně stejně, protože pokud to není v souladu s tím, co si přeje Evropská unie, či nějaká velmoc, dnes tedy takzvaně zpřátelená, tak se samozřejmě bojí jakkoliv zasáhnout, protože by skončili ve své pozici. A to je ten celý problém. Jestliže se tady neustále čerpá z nějakých takových inkubátorů, jakýchsi pseudolídrů, například z Aspenského institutu, lidi, kteří jsou tady nějakým způsobem prověřeni, pověřeni, vyškoleni, proškoleni a tváří se jako lídři, žádní lídři to samozřejmě nejsou, protože lídrem se musí člověk narodit a jim nebo není, nedá se takhle jednoduše vypěstovat, dá se jedně zaplatit a vyrobit nějakou reklamu, ale samozřejmě nikdy jim nebude. Takže tito lidé jsou dosazováni do klíčových pozic, vědí, komu za to vděčí a zároveň celá řada z nich nebo jejich příbuzných dětí, známých, pobírá nějaké dotace z Evropské unie nebo z nějakých jiných zdrojů sorošovského typu. No a to je závazné. Takže na základě toho, že jsou vlastně skorumpováni tímto způsobem, tak nekonají proti porušování svobody slova. Dalším problémem jsou neziskovky. A když řeknu slovo neziskovka, tak mi maně napadne prohlášení prezidenta Václava Havla, který trazil teze nepolitické politiky, protože měl na mysli pravděpodobně ony neziskovky, které nikým nevoleny, nikomu neodpovědny, se snaží v podstatě manipulovat s výsledky svobodných a demokratických voleb. Teď mám na mysli pana Mynáře a jeho milion chvilek, ale i třeba takovou neziskovku, jako je Člověk v plísni, jak já tomu říkám. Pane Novotný, už více než rok, spíš rok a půl, se snaží SPD prosadit na pořad jednání sněmovny zákon o takový ekvivalent zákona FARA. Je daleko mírnější. Oni chtěli prosadit, aby byly sledovány toky peněz pro tyto neziskovky ze zahraničí, ale i zevnitř z České republiky, a aby s tím byla veřejnost seznámena, protože jenom podle těch toků finančních, koho chleba jíš, toho písem zpívej. Samozřejmě se tomu brání. Myslíte si, pane Novotný, že se podaří tady ta situace změnit natolik, abychom přijali i my podobný zákon, jako už mají od roku 1938 v Spojených státech, je to ten známý zákon FARA, mají ho Izraelci, má ho Ruská federace asi od roku 2015 a pokud se nemýlím, tak něco podobného přijali i parlament v Maďarsku. Myslíte si, že se někdy dostaneme do situace, kdybychom takovýto podobný zákon mohli mít i u nás v České republice, anebo to je tak zabetonované, že
na to nemáme šanci. Obávám se, že teď je to velmi zabetonované, protože, jak už jsem říkal, všichni ti lidé, kteří se dostávají do pozic, tak mají za sebou právě nějaký takový podobný penězotok a jsou tím pádem sami vázáni a zkorumpováni. Já to jinak nemůžu nazvat, zvláště tedy to záhadné hnutí Pirátů, které nedává v podstatě vůbec žádný smysl, ale ti lidé jsou najednou v pozicích, zrazují dokonce okamžitě svůj vlastní program, protože ta jejich vlajková loď, to byla právě ta svoboda na internetu, a najednou už jim o ní nejde, protože samozřejmě bližší košile než kabát. Vidíte z toho, jak jsou ty lidi rychle koupeni. Připomíná mi to vždycky scénu z toho velkofilmu amerického Pádříše římské, z hlavní roli se Sophie Lorenovou, jak když ten, který je hlavní hrdina, prostě se snaží najednou tu situaci, že ji teda v Římě vyřeší, a stojí ty legie před Římem, tak samozřejmě mezi tím už jsou koupeny ze zadu prostě těma hrncema zlaťáků, a takže najednou se vrátí a ta legie tam prostě není, že jo? Ano. tak bohužel ti lidé jsou takhle snadno koupitelný a budeme muset počkat třeba ještě na nějakou větší krizi. Teď jsme v takové závislosti na Evropské unii, respektive Německu, které se stále více stává tou Evropskou unií, že spíše všichni pohlížejí do Berlína, a protože do Bruselu a do Berlína je to dneska už téměř stejné. No a samozřejmě, když víme, že se tady objevují stále častěji z různých krajanských sudetoněmeckých spolků peníze u právě těch lidí z Milionu chvilek, tak se asi dovedeme dobře představit tu jejich motivaci. No a zvláště, když potom víme, kdo všechno, jak si je ministrem a odkud přišel, no tak je vám jasné, že ti lidé zájem nemají, aby cokoliv měnil. Je to pravda, je to velice těžké, jenomže já tvrdím jednu věc, že lidé, až si uvědomí, jakou mají ohromnou moc ve volbách, tak by mohli rozhodnout ve svůj prospěch. Například o té informovanosti. Pane Novotný, co říkáte na to, že se u nás v mainstreamu vůbec neobjevují zprávy o tom, co se děje třeba ve Švédsku, co se děje na západ od Chebu, protože tam už v podstatě, konkrétně ve Švédsku, to je stará známá pravda, že to je pokusná laboratoř globalistů, tak tam už de facto přiznali i policejní důstojníci, stálo jednoho policejního ředitele, to stálo místo, který přiznal, že už neovládají bezpečnost své vlastní země, že tam vládnou různé gengy. Každý týden je tam na 160 pumových útoků a dokonce jsou tam už i boje, třeba v Malmé, kde se používají nejenom automatické zbraně, ale dokonce se tam objevily i ty ruční raketomety. Takže proč si myslíte, že něco podobného se neobjevuje v našem mainstreamovém tisku? Tady vedle v Berlíně o Silvestra schořelo spoustu desítek aut a my to víme, protože máme jednoho hosta, který žije v Berlíně, tak to viděl na vlastní oči. Střílelo se tam ze samopalu. Ti migranti stříleli ze samopalu za přihlížení, nečinného přihlížení policie. Pane Novotný, proč se o tom neinformuje pravdivě? To už jsme si řekli, ale proč se nekoná něco podobného na zabránění tohoto stavu i u nás? Když se podívejme, kolik těch různých týpků, takových podivných, se pohybuje v Praze, na Václaváku, na Staroměstském náměstí, okolo toho středu Prahy, kam už se český občan bojí jít. No oni samozřejmě, ti policisté třeba, ti, kteří by měli tedy konat, tak mají nějaké nadřízené a ti nadřízení buď reagují tak, že jim nedají nikdy přímé pokyny a oni vědí, že když, protože už je tady celá řada příkladů také, kdy v podstatě stihl trest toho, kdo chtěl spravedlivě konat, tak oni vědí, že když nedostanou ty přesné pokyny, tak je lepší nekonat.
To je jedna věc. No a nad nimi, nad všemi jsou politici. A ti samozřejmě jsou klíčovou odpovědnost a ti musí vydat jednoznačné směrnice a jednoznačně nastavit celou tu státní správu k jejímu konání. A oni to neudělají. Víte, ten příklad třeba, viděl jste to třeba teďkom to, na tom, co se dělo kolem té naší zahraniční politiky, jak začali jak si do ní promlouvat jednotliví starostové Prahy. Ano. A nikdo nic neudělal. Tady, samozřejmě takové excesy se dějou všude na světě, ale jak je možné, že nikdo vláda v takovém případě nebyla schopná za příslušným velvyslancem té či oné země prostě zajet, že jo, říct, jako to je samozřejmě to je všechno směšné, že jo, to, jako, to vůbec neberte vážně a ne a jasně veřejně takové věci říct, že to nepřipadá v úvahu, že stát má monopol na zahraniční politiku a ne primátor Prahy nebo starosta Prahy 6 nějaký řekvalý, protože to nebudu vůbec vážně, že jo. Ale vážně, vážné to je, protože je ten zájem na tom vlastně pustit tomu to volno. Pane Novotný, zeptám se vás ještě na jinou věc. Domníváte se, že je možné v rámci České republiky za pomoci V4, a k té V4 se ještě dostanu, že je možné zabránit té postupné, ale nezadržitelné islamizace, jak to krásně říká Petr Hampl a hlavně Benjamin Kuras, zničení civilizace bílého heterosexuálního muže. Myslíte si, že to je ještě v silách některých politiků, kteří o to usilují, a aby tomu zabránili i v České republice? Situace v České republice je taková, že by tomu ještě bylo lze zabránit. To znamená na sever od Alp, jak říkám vždycky, a směrem na východ je ta situace mnohem příznivější pro to, abychom ochránili vlastní kulturu a nepustili ji do střetu s kulturně jinak orientovanými etniky ve velkém. Protože, rozumíte, migrace byla vždycky přirozená. A když je přirozená a postupně, jak si lidé přichází a různě se mísí, to se děje samozřejmě. Ale když je řízená ve velkém, tak to znamená, že vždycky obrovské sociální konflikty, a ty jsou nevyhnutelné. Jsou sociální, náboženské konflikty, jsou a kulturní pochopitelně. Protože budou na sebe narážet různé civilizace, různé představy o světě, různě jaksi energické nábožensky orientované teorie. A tomu se dá zabránit opravdu jedině tak, že se najednou ten stát postará o to, aby za daleko přísnějších pravidel mohli přicházet cizinci do země, jinak to dělat prostě nejde jednoduše. Musí se znovu postavit zelená hranice. Mimochodem, to byl jeden z mnoha důvodů, proč jsem se pohádal kdysi s Rumlem, když ještě byl ministrem vnitra, protože jsem se rozčíl, že se najednou ruší zelená hranice, ochrana zelené hranice, protože se říkal, že bude určitě zapotřebí, že přijdou úplně nové problémy. A tedy se mluvil o východě a jeho východě, takže jsem se opravdu nespletl moc. A to samozřejmě ten se tomu tehdy smál, že zbytečně hysterčím prý. No tak jako po těch dalších letech jsme myslím zjistili, jak to je ve skutečnosti, že někdo měl naopak zájem tu zemi učinit naprosto propustnou a ještě když jí sebral armádu, tak jí vlastně sebral jakoukoliv možnost obrany. To je mimochodem další problém, že aby mohl někdo tady něco dělat, tak musí mít také k tomu instrumenty. Musíte mít, já nevím, třeba právě chráněnou tu hranici, která se dá dneska daleko elegantněji chránit různými elektronickými prostředky, ale ty policisty tam musíte mít jednoduše. Třeba to nějakou obdobu vojska ministerstva vnitra, nebo tam můžete nakonec i s tou pravidelnou armádu, což bych moc nedoporučoval, ta se má připravovat na ten ostrý boj potom. Já se taky domnívám, že to bylo chyba, ale samozřejmě, jestliže chcete zničit nějaký stát, tak musíte zničit tři nejdůležitější věci. V první řadě znemožnit mu vlastní obranu, to znamená zničit armádu. Za druhé udělat to zcela závislým na potravinovém dovozu, to znamená zničit to zemědělství, což se u nás také stalo. A za třetí zničit veškeré zdroje vzniku peněz, to znamená fabriky, výrobu, průmysl.
To se taky stalo. Pane Novotný, má Česká republika jako kolonie čtvrté říše německé, jak já to říkám, německo-francouzské v tomto případě, má vůbec ještě nějakou šanci na to, aby se z toho té obruče, která svírá tu západní Evropu a snahy o zničení suverénních národních států, což třeba bylo vidět i na symbolech vlaječek v Evropském parlamentu, máme ještě vůbec šanci se z toho dostat? Já jsem dával velkou šanci V4, ale co říkáte na vývoj situace v Polsku a na Slovensku, kdy v podstatě oba dva tyto státy jakoby z té linie čtyřkové uhýbají? No tak to může být také dočasný jev, samozřejmě nepřikládal bych k tomu tak velkou důležitost, že se teď zrovna nemohou dohodnout. Ono vlastně ta V4 stále až zas tak moc neexistuje, protože nemá ani žádné instrumenty k tomu, aby fungovala. Má to vždycky na starosti nějaký jeden, dva lidi, kde si na úřadu vlády, to znamená, nepřikládá se tomu žádný zvláštní význam, to si myslím, že samozřejmě velmi špatně, ano, proto vlastně ta agenda se nedá koncepčně zpracovávat, takže je to takové trošku na oko, ta V4. Já samozřejmě V4 velmi fandím a velmi jsem si ji přál, případně tedy s nějakým tím přidruženým členstvím, minimálně tedy tady ještě stále jsou nějaké infrastrukturní vazby ze starého Rakousko-Uherska, je třeba jich využít, my jsme vlastně to až zase tolik nerozšířili později, ale ta komunikace asi by se za určitých okolností dala znovu obnovit a jestliže ta či ona vláda tahne třeba jiným směrem dnes, neznamená to, že tomu třeba nebude za rok jinak. To, co hlavně může těmi věcmi pohnout a určitě pohne a v Čechách je to vždycky tak, jsou proměny velké geopolitiky. Ta je teď pro nás úplně nejdůležitější. Samozřejmě, že bych byl rád, aby kdyby tady byla nějaká větší odhodlanost a začali si trošku ti naši politici dupat, aspoň jako Orbán, tak se samozřejmě dá nějaký prostor vydobít. Ani ten Orbán není tak úplně nezávislý jako na Evropské unii a tak dále, ale nicméně aspoň dal některými kroky najevo, že si chce vykolíkovat prostor. Ale ta velká geopolitika může posunout ty věci opravdu radikálně. My jsme po rozpadu toho dvojtáboří před rokem 89 byli svědky potom toho naprostého ovládnutí scény jedním hegemonem, tedy Spojenými státy. No a dnes vidíme, že Spojené státy mají obrovitánské problémy, které se skutečně jako s přihlédnutím poměrně krátké budoucnosti nedají úplně ustát. To znamená, že ta multipolarita už nastala dávno. Ten proces, respektive můžeme pozorovat na rozpadu mezinárodního práva veřejného, to je vždycky důležitý prvek, protože nejprve vlastně se rozpadlo proto, protože ten hegemon si přál, aby se s ním dělal, co chtěl. To je válka v Jugoslávii, jako a tak dále a skončilo to až těmi válkami v severní Africe a v Afghánistánu a tak dále, na Sýrii. No, ale ta pravidla se samozřejmě vždycky pokud tedy jako opravdu nejdůjde k jedné katastrofě, nakonec začnou nějak podle té nové scény upravovat. A vidíte, že třeba aspoň je to taková moje intuice, že třeba v květnu 15 Kerry přijel do Soči a zcela evidentně se tam nastolila nějaká nová pravidla, byl z toho potom Minsk, to znamená, to se tehdy týkalo Ukrajiny. A bylo vidět, že potom přece jenom trošku už vážněji jsou míněny ty procesy, že se musí přece jenom něco někde zastavit. Byť jako samozřejmě vždycky ty velmoci chytračí, protože velmocí vůbec mocnostem jde vždycky jenom o jejich zájmy. To není žádné pejsáčkování. Tady hovořit neustále o nějaké lásce k nějakým politikům, to je prostě nesmysl. My máme pochopit ty zájmy a chovat se tak, abychom pokud možno prosazovali české národní zájmy. V tom všem v rámci
jakýchsi možností. No a ty možnosti si myslím, že nějaké jsou, akorát, že tomu moc nerozumíme, nemáme na to ani dost lidí s fištrónem, aby dokázali pochopit to, že tedy vlastně na jedné straně je tady ta Čína jako jednoznačně už dnes, dá se říct, velmoc číslo jedna ekonomická, která si do určité míry vytvořila týl z Ruské federace, který pomáhá surovinami, protože se Západ choval k Rusku tak, jak se k němu choval. No a do toho samozřejmě se probouzí další velké země, třeba nebo vůbec jako kulturní okruhy typu Perzie, Irán a přilehlé země. Indie prostě aspiruje do krátké budoucnosti na ekonomickou velmoc číslo dva. To jsou věci, které nelze pominout. A v takové situaci se samozřejmě bude stále více otřásat Evropa. Ta šance ovšem nebude vykoupena levně a může to také stát mnoho krve, protože pochopitelně každý systém se pak nějak brání, ale to, že svým způsobem to má ta stávající podoba Evropské unie spočítané, anebo dokonce, že ta Evropa bude upadat, že se začne tento civilizační okruh ocitat postupně stále více na okraji, to je, myslím, už jasné. Je to jasné, protože vidíme jenom, já jsem když si četl, nevím, kdo to napsal, ale bylo to trefné, že Evropa a Evropská unie páchá rituální harakiri. Protože místo toho, aby oni za prvé zastavili tu řízenou migraci, tak oni podporujou víc teďka Itálie a hrozba Matteo Salvinimu, hrozba 15 let vězení, protože ho vydal parlament, nebo senát ho vydal k soudnímu stíhání, tak tam je jasně vidět, kam to směřuje, to znamená, že to je strašně řízené, že to je úmyslně řízené. Nicméně o té V4 já jsem se domníval, že se rozšíří, protože už tady takové náznaky byly, to jednání, jak jste sám říkal, o ten takzvaný, já to teda říkám podle docenta Valenčíka, austrijský prostor, teda prostor bývalého Rakouska-Uherska, ale ono se to tak neděje. A na druhou stranu vedle bratři Slováci dvakrát ve Slovenské národní radě odmítli přijetí Istanbulské úmluvy, ale paní prezidentka Čaputová řekla, že ona ji podepíše. No jasně, tak paní prezidentka Čaputová je jedna. Zanedlouho máme slovenské volby, budeme zase třeba chytřejší, kde se zase může ten poměr se úplně zvrátit. Ano, může. Víte, ono, každá úmluva, každá smlouva se nakonec tomu taky tady dá vypovědět. Zvláště ty smlouvy mezinárodní, pokud ovšem stát je suverén. To platilo vždycky v mezinárodní právu, když umí stát být suverén, protože to by měla být jeho podstata. Jestliže není, tak to není stát ani. Takový stát stejně si nakonec může vypovědět, co chce, kdy chce a jak chce. Akorát, že je vždycky otázka, jak to bude vypadat s právní jistotou. A v tomhle případě prostě i ta úmluva může najednou vyprchat a nikdo už se ani nespomene, že byla. Kolik takových úmluv, kolik takových mezinárodních smluv bylo, které přestali všichni najednou brát vážně. Je to samozřejmě určitá právní nejistota, velká právní nejistota. My bychom nebyli určitě rádi, aby například byly zpochybněny nebo byly zrušeny Benešovy dekrety, jak si přeje pan Seehofer, ale nicméně jako stát se to může. To se může stát, že najednou začneme vydávat tady majetky a takový. A zrovna tak prostě zase se může potom zrušit ta úmluva. Ta situace teď krajně nejistá. Záleží na opravdu síle ekonomické a vojenské. A vojenská moc velká není v té Evropě, že tady má, když vystoupila Británie, tak tady má prakticky jakousi armádu pouze Francie. Ale samozřejmě to se všechno může také změnit, takže jak vidíte, všechno je ve velkém pohybu, protože si představte, že když si prosadí Spojené státy svou, že třeba 4% HDP bude muset utratit Německo za kvéry jejich, aby tak podpořili ohroženou ekonomiku Spojených států Němci, no tak najednou budete mít za zády obrovskou armádu vyzbrojenou skutečně
s velmi závažnou technikou. A pokud tam nebudou mít takového ministra obrany, jako byla paní Ursula von der Leyen, která úspěšně Bundeswehr rozložila tak, že jim lítá teďka jenom jedno letadlo. Je to tak, ale na druhou stranu, jak říkám, známe to, jak to bylo po odzbrojení Německa, po první světové válce a jak rychle se vyzbrojilo, když někdo chtěl do toho nasypat peníze. Ano, ano, ano. Když najednou přistály Hitlerovi peníze v kase, tak během několika let to byl přezbrojený stát. Je možné lidacos. Ale proto právě upozorňuji na tu naději, ale prostě nám chybí dnes lidi, kteří by byli schopni se chytře v takové situaci orientovat. Protože když se ještě vrátím k tomu, co jsem říkal o té Soči, jestliže se tehdy začala nastavovat nějaká nová pravidla v mezinárodním právu. To vždycky tak začíná, že se nejprve nějak všichni dohodují tajně a pokud to teda dopadne úplně takovým kataklizmatem, jak to bylo před první světovou válkou, že všichni se sebou podepisovali smlouvy a vlastně podepisovali proti sobě i pro sebe. A ano, ano, ano. Každý s každým. Každý s každým a pak z toho vznikla strašlivá řeš. Ano. Tak pokud v této situaci prostě nějak pochopíme, jak se mění ty siločáry, že zdaleka to, co se prezentuje mediálně a to, co se vykřikuje navenek, takže není pravda. No tak samozřejmě v tom všem má vždycky ten malý stát určitou možnost, ale nesmí se chovat úplně zbaběle, to prostě nejde, to předvádíme, buď děláme prostě mrtvýho brouka vždycky nebo zalezeme do ulity. Jo? To samozřejmě je velmi špatná strategie. Pane Novotný, ale podívejme se na naši politickou reprezentaci. Ruku na srdce, vy tam vidíte někoho, za koho byste dal ruku do ohně, že bude hájit, tak jak přísahal ve své funkci, zájem tohoto státu a jeho lidu? Prakticky tam, ne. Taky ho tam nevidím. Jo. Takže ale můžou mít někteří lidé moje větší sympatie, menší sympatie. No, samozřejmě, že často předpokládám, že když nejsou zrovna v pozicích, tak až v nich budou se chovat jinak a tak dále. Takže v tom jsem skeptický, že to je velmi, velmi časté. Raději bych, aby mě na nějakých malých konkrétních činech přesvědčili, že vůbec něco myslí vážně. Vůbec cokoliv myslí vážně. Vždycky říkám, to je pro mě velká hodnota, že vůbec někdo něco myslí vážně. Že jenom nežvaní. Já mám obavu, že se jenom žvaní. Vy jste říkal to, že se přijmou zákony, nedodržují se. Podívejte se, přijala Evropská komise kvóty a za jednoho nepřijatého migranta 250 tisíc euro, což je úplný nesmysl, co prosazoval tenhle pán Juncker, tak ono to nebylo z jeho hlavy, to bylo z hlavy pana France Timmermanse. Takže zatímco pan Juncker byl opilec, tak Timmermans je šílenec. A taky se to nedodržovalo. Takže je tady naděje o tom, že aby ta Istanbulská úmluva se nemusela dodržovat, ale oproti těm kvótám ta Istanbulská úmluva má grévio a ty budou zakládat neziskovky, které to budou všechno kontrolovat, honit, nebudou smět být kontrolovány nikým, ani soudy, budou v podstatě nad jakékoliv úřední orgány v této zemi. Tohle to znamená Istanbulská úmluva, mimo jiné. Ano. Víte, vůbec obecně platí, že ten vynález těch takzvaných neziskovek, ten slouží k tomu, aby bohatli bankéři. Ano. Protože to si lidi neuvědomují, oni si myslí, že to je jen tak, jako, že vlastně nějaká ideologie se tady šíří a tak dále, ale ono je to jinak. Pan Soros, to je takový ten bílý kůň těch ročildovských struktur, tak ten samozřejmě to dělá tak, že já nevím, třeba v Africe těží suroviny za neuvěřitelných podmínek pro něho výhodných a na druhé straně klidně zakládá neziskovky, které bojují proti těžbě. Jak praví prostě takové staré pravidlo, že jenom ti nejsilnější si můžou tohle dovolit, že hrajou na obou stranách. A to je děsivé. A ty neziskovky slouží nějakým jednorázovým politickým cílům, jakože třeba náš člověk v Tísně někde vychovává aktéry barevných revolucí. A samozřejmě pak je z toho ten následný užitek ještě jiný.
a nebo rovnou, a což je taky případ ale Člověka v tísni, nebo na začátku se tam dá tedy nějaká injekce finanční a potom stejně se vytáhnou ty peníze z národních rozpočtů. Aby se nemýlili ty lidi, oni si vždycky říkali, no tak nakonec to platí ten Soros, to jsou jeho peníze. Ne, to je úplně nesmysl. On nakonec vždycky všechny přinutí, že to zaplatí DSO. Platí tady například i to, že jak když jsem tady hovořil o těch svých zkušenostech z té první poloviny 90. let, tak tady také platí to, že ti důležití aktéři vědí, jak se u nás privatizovalo. To je velký problém. To znamená, že vědí, kdo jak privatizoval. A bylo to docela slušně monitorováno. To si taky lidi neuvědomují. Obecně to veřejnost moc neví. A že to je jeden z hlavních důvodů, proč si málo kdo co dovolí. Tak, pane Novotný, utekla ta hodinka jako voda při tom povídání. Jdete kouřit, co? A dáme si teď, ano, půjdu si dát cigáro a trochu si taky uděláme něco pití. A my si dáme teďka do těch 49 přestávku a vyvážení, přátelé, můžete posílat SMSky a potom ve 49 volat na telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Ale já mám ještě jedno téma, které jsme nestihli probrat, a to je to téma, a já z něj mám strach, těch vojenských cvičení, které se tady chystají, protože, jak známo, má sem přijet, má se to zúčastnit na 40 tisíc vojáků, z čeho se asi 32 tisíc Američanů, 500 tanků a už to sem naváží do Evropy. A tak o tom bychom si povídali po přestávce, ano? Dobře. Takže ve 49 se budu těšit, zůstaňte připojen a už tak si puste písničky. Dobře. A je po přestávce a já volám pana Stanislava Novotného. Slyšíme se? Ano, jsem u mikrofonu. Tak ještě jednou vám přeji dobrý večer. Pane Novotný, já bych, než dáme prostor posluchačům, protože už píšu SMSky, tak bych měl ještě jeden dotaz na vás. Včera, nebo převčírem jsem četl vyjádření ruské strany z toho té Akademie vojenských věd, že oni se připravují, že do roku 28 bude Ruská federace napadena. K tomu dělá NATO a Spojené státy všechno možné, aspoň tak to vidím z toho, co se děje. Teď se chystá velké cvičení přímo na hranicích s Ruskou federací za účasti 40 tisíc vojáků a Američané sem přivážejí už teď po lodích 500 tanků. Jak vidíte vy toto, řekl bych, provokaci, nebo jak to vidíte vůbec vy, tohleto velké cvičení? A přitom vyčítají Rusům, že oni si na svém vlastním území udělali obranné cvičení. Tak by mě zajímal váš názor na tohle. Protože já z toho mám strach, abych se vám přiznal. Víte, Spojené státy celá léta žijí ze zbrojního průmyslu. Žijí z toho, že okupují vždycky nějakou zemi a jim často nejde o to, jestli tu válku vyhrají nebo prohrají. To je zajímavé. Jde jim prostě o to, aby byla nějaká válka, aby byl nějaký konflikt, protože v tom konfliktu se mnohé věci ztratí, taky se dá drancovat všelijakým způsobem, suroviny, dá se rozvalit země, pak se dá zase zadlužit a stavět a prostě biznis běží na plné obrátky a ta armáda v tom má velmi klíčovou roli. Spojené státy mají obrovitánskou armádu, největší na světě, 11 letadlových lodí. Začíná to být už teď trošku nesmyslné, protože ty letadlové lodě ovládaly celý svět, ale s tím, že se zlepšila protivzdušná obrana třeba Ruska, tak je to najednou strašně moc drahého materiálu. A to se týká samozřejmě i pozemní armády a tak dále. A protože zbrojní průmysl je ještě něco, co ve Spojených státech funguje, byť se zdá, že dnes už jaksi ani ty technologie nejsou to, co bylo, jak to tak vypadá. Když NASA nám neustále slibuje, že už použije svůj vlastní motor a poletí, když se nakonec se ukáže, že to zase nezvládla, tak musíte něco s tou armádou stejně dělat. Takže jedna věc je, že slouží k odstrašování, že slouží k okupaci, potom, že slouží tomu příjemnému vyvolání konfliktu, který vlastně znamená ten biznis, který pomáhá té zadlužené Americe, protože bez toho vlastně nemůžou nějakým způsobem
novým, alespoň částečně pokryt ten nepodložený dolar, takže třeba vždycky od někud něco přivést, kdyby to mělo být skytské zlato z Ukrajiny, nebo muzeální kousky z Babylona, tak cokoliv prostě. A za další samozřejmě ta armáda je taky drahá ji živit, mít ji někde na svém území. No, tak samozřejmě jako vždycky, okupační mocnosti to dělali, takže si samozřejmě vyvezli tu armádu na nějaké území a tam jí muselo živit tamní obyvatelstvo. A nejenom, že živilo to obyvatelstvo, ale zároveň samozřejmě mělo respekt, protože ta armáda tam byla přímo umístěna, že, nebo tam cvičila. To jsou staré praktiky od pravěku, takže nic nového pod sluncem. No a to je to, co se podle mého soudu teď děje. Je to takový zkušební balonek na jednu stranu, na druhou stranu, dejte si pozor, záminka oficiální je zlé Rusko, ale zároveň také je to otočeno dovnitř, kdyby náhodou se nám to přece jenom to drancování nelíbilo, tak jako, jo, bychom mohli zasáhnout, to je vždycky nebezpečné, když si umístíte armádu na své území a měli jsme ji tady před listopadem 20 let cizí armádu, tak to vždycky tak, ta armáda nemusí ani třeba nic udělat a víte, že tam je prostě. Všichni ti politici vědí, že tam je někde, tam jsou ta kasárna a kdykoliv by mohli ty tanky vyjet. Takže všechny tyhle ty aspekty to má dohromady, není to nic příjemného, ale samozřejmě jaksi je to velmi úzce spojeno s ekonomikou Spojených států. Tak jenom připodotknu, že já jsem četl kdysi takovou statistiku, že od roku 1945 až do současné doby nebyl jeden jediný rok na světě, kde by americká armáda neválčila. Takže to zjistím, že to bylo v době, třeba po tom 45. kdy stále ještě měla poměrně rozvinutý například strojírenský průmysl, tím se hodně pyšnila, pak do toho přišla teda ta elektronika, biotechnologie a spousta dalších věcí. No ale tohle všechno se začalo zase z ekonomických důvodů postupně vyrábět jinde, zejména v té levné východní Asii, kde dneska se část výroby přestěhovala třeba i do Mexika. Proto tak zoufale se třeba Trump snaží vymýšlet nějaké pobídky, aby přitáhl ty firmy některé aspoň zpátky americké, aby nevyráběly jinde, protože to samozřejmě ztráta finanční pro tu zemi. On přece jenom jako taky postavil tu svoji kampaň na tom, že takzvaný rezatý pás znovu pozdvihne, to je tedy ten pás právě toho, té zašlé slávy toho strojírenství, které samozřejmě už tam není, anebo to dopadá jako v městě Detroit, že jo, což je opravdu skanzen. Tak tohle to všechno vlastně s těmi válkami je spojeno, ale dneska bohužel zůstala už jenom té Americe ta armáda. Zase na druhou stranu, ještě jako zvažme to, že Trump zatím ještě nezahájil žádnou válku. Ano. Nositel Nobelovy ceny Obama jich zahájil 6. Sedm, já jsem přišel, že 7, takže možná 6. Nebo 7 možná, no. Nevím. A jo, takže jsou to věci prapodivné, je třeba se v nich orientovat. Někdy se víc haraší a víc se bucha pěstí do stolu, než se nakonec stane. Ale to, že si třeba někdo vyveze, jako třeba ty Američani, prostě svoji armádu někam, aby ho někdo jiný živil, to znáte z dějepisu. Že? To byly běžné praktiky. Prostě. Jste si musel vyhlídnout nějaký území, kde ještě jste ty sedláky nepovraždil a kde ještě prostě jste jim mohl aspoň sníst koně třeba. Ano, bylo to od starověku v podstatě. Tak jdeme na otázky. Moc vás zdravím, pánové. Velice děkuji vašemu váženému hostovi, jak bránil Českou republiku v ruské televizi. Chtěl bych se zeptat, zda nevíte, to je otázka na vás, pane Novotný, kdo konkrétně za tím Kuřincem Novotným z Řeporyjí stojí a jestli ten pomatenec a duševní mrzák sám tomu doopravdy věří, že bude předsedou ODS. Cemper, Moláček, stačí se na ně podívat. Úchyláci na první pohled. Držím palce, mějte se a díky. Petr z Prahy. Děkuji za milé hodnocení. No, co se týče toho Pavla Novotného z Řeporyjí, tak to jim docela přesně. V létě ho navštívil Pavel Žáček, to je ten bývalý ředitel ÚSTR. Ano, vím. A vysvětlil mu, jakže to tedy s těmi vlasovci bylo a v podstatě ho předpřipravil. Jako v podstatě mu nakukal, jak to bude báječná promo akce, jak to bude skvělé. Takže to samozřejmě není z jeho hlavy.
To je z hlavy pana Žáčka, který plní stále prapodivnější roli v ODS, poslanec Žáček, a ta věc byla připravena. Pan Žáček je pověstný tím, že s panem Hermanem ještě, když si vyváželi nějaké materiály třeba do Bostonu, tam to je takové místo paní Albrightové, s kterou mají velmi dobré vztahy, takže aby tedy ty Američané věděli něco více o naší předlistopadové historii a tak dále. Nevím, kdo k tomu dal povolení, ale to je absolutní lumpárna. No a takže přijel třeba teď vysvětlit přes to, já vím, že někdy od toho roku 95, já Pavla znám, studoval i ty Vlasovce a přijel vysvětlit prostě v podstatě neobjasnitelné, nevysvětlitelné, sám se za to hned jako taky moc nestavěl, no a Pavel Novotný se do toho pustil. Přivedl tam také Fialu, Žáček tehdy, no a tam kvůli oni pikle. Jenomže, protože víme, že pan Fiala je také závislý na německých penězích a to už dávno, protože ještě, když byl v Centru pro studium demokracie a kultury v Brně, tak dostával německé peníze a potom samozřejmě na další své granty, když začal dělat kariéru na Masarykově univerzitě, tak pochopitelně, když se někdo takhle platí, tak to není nikdy zadarmo, že? A takže celá ta akce je podivná ještě proto, že prakticky tak asi dva roky zpátky, kdy to bylo vlastně, kdy se začala rekonstruovat pražská radnice stará, tak se sendala tehdy tabulka s Koněvem. Ano. A zcela evidentně už tam neměla být vrácena zpátky, jak jsme potom zjistili zpětným zkoumáním. To znamená, a pak teda ten příběh s tou tabulkou se objevil potom, když už to zrekonstruoval, tak jako vyšel najevo někdy v květnu loňského roku už. To znamená, že pan Hřib tam nechtěl vrátit, pravděpodobně to bylo tehdy na půput pana Wolfa, nechtěl vrátit už na tu zeď, to znamená, někdo si přál, aby to neudělali. Začalo to tedy tou tabulkou, pak to pokračovalo tady tím briefingem v Řeporích s takzvaným panem starostou. Ano, a potom se zase byly, nebo v tom samém čase prostě se objevily ty problémy s tou sochou Koněva na Praze 6, takže zase pan Ondřej Kolář se zaktivnil, to je ten syn toho Petra Koláře, ano, který kdysi zradil Klauze při sarajevském atentátu a ano. Potom dostal různá privilegia na svých velvyslaneckých štacích. No a takže to byla zhruba taková nějaká posloupnost, no a ten Pavel Novotný vycítil příležitost, nevím, jestli, myslím, že to zadarmo nedělá, no a v té ODS jaksi byl přijat se vším všady, protože pravděpodobně jaksi bylo vysvětleno i jiným členům ODS, že je všechno v pořádku, že to vše má své krytí, no a šel dělat skandály. Jako on to má rád, protože samozřejmě, já, když jsem hovořil o tom, že se znelíbil i teda v tom bulváru, tak je to pravda, protože on opravdu tam dělal takové nesmysly, že i ti majitelé bulváru, kde pracoval, tak byli znepokojeni. Tím, a platili za něj taky pěkný peníze některý. Právě za něj hodně taky platili, to je další věc, takže v podstatě z toho kola vypadl, no a šel se zaměstnat do Řepory, protože přece jenom jistota je jistota. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, stand-up z České Budějovice. Zdravím. Já vás zdravím a zdravím vašeho hosta, na kterého jsem se těšil od minulého týdne. A jsem rád, že ho slyším takhle naživo. Já mám jenom k tomu, protože ten media, nebo odborníci s tím alternativní média, tak jenom taková rychlá otázka, rychlá informace. Včera jsem se na to díval, Xaver dostal tu anticenu od nějaký takového toho spolku podivního, ten Zlatý citron. A měl docela dobrý tam potom proslov, všichni měli hlavy skloněný, kdo takhle jako pošpinil, což je jedno, jedno to není, ale ta otázka, moje otázka je, pane Novotný, nebylo by od věci, kdyby host na mainstreamových rádích a i v televizi konečně projevil trochu jakýkoliv host, který třeba je tam pozvaný a nezdílí ty názory mainstreamu, kdyby projevil trochu jako osobní statečnosti, že by je na to upozornil,
na tu jejich servilitu, která je do očí bíjící. Xavier dostal tu anticenu za to, že špatně vede rozhovory. Ale denně od rána do večera servilní ČT, jedna servilní radiožurnál, Radio Plus, ty moderátoři už se snad zbláznili, že to už musí vidět a slyšet, když si to pustí po druhý, když to není normální. Tak jenom ta otázka je taková. Osobní statečnost těch hostů, aby na to upozornili, teď to udělal Filip u Moravce a ono se jim to takhle sesype. Jinak to prostě nejde, jo. I za cenu toho, že už je tam nebudou zvát. Ale jeden za druhým, zkrátka, když to udělá, tak aby se je znemožnili, protože už je to nemožné. Já vám děkuji, pánové, za pěkný pořad a pana Novotního si hodně vážím. Já ho sleduju a samozřejmě vás taky, pane Kaplane. To nemuselo být. Děkujeme, děkujeme. Naschledanou. Tak, pane Novotný, je to na vás. No, s tou odvahou to zkusil už leckdo a poté byl zcela vyřazen a byl z vysílání, ale byl zařazen na blacklist, na černou listinu. Já jsem naposled byl před čtyřmi roky v České televizi, taky jsem něco říkal o Kalergiho plánu a takových věcech, no tak jsem tam byl naposledy, nebo pak jsem tam byl ještě jednou, tuším, ale už se to nikdy neopakovalo. Mimochodem byl tam jeden velmi zajímavý editor, který měl tu odvahu zvát takové hosty, Láďa Hynek, dnes už je v Mladé frontě, kde mu naštěstí dal laso, potom Jarda Plesl, takže musel ale zmizet z České televize. Tak takhle se prostě zachází s těmi lidmi, kteří mají chuť něco říci. Je to celá řada lidí. Jaromír Novotný hezky hovořil, náš bývalý velvyslanec hezky hovořil před ještě dvěmi lety, tuším, ve vysílání ohledně zahraniční politiky, Krymu, Ukrajiny a tak dále, tak samozřejmě už ho nikdy nepozvali. Takže řada těch hostů, kteří jsou i rozumní, tak oni se snaží třeba mluvit tak, aby ještě pozvali, což je šílený. Takže oni pak si o tom třeba vypráví a oni říkají, no víš, já jsem se snažil, protože vím, že mě ještě asi pozvou, protože jako jsem to tak udělal, jako aby to byl takový mírný odpor mezi zákona. Jak by řekl Hašek. takže takhle nějak to vlastně opravdu funguje, to samé samozřejmě v Českém rozhlasu. No, co se týká těch politiků, když si některý politik odváží si tam vystoupit odvážně, tak ono se toho tolik nestane, protože oni těm politikům na druhou stranu dávají prostor. Kromě některým vybraným stranám, který jako třeba dneska SPD, tak tam to samozřejmě tolik není, ale taky musí, protože přece jenom si nejsou jisti tím, jak budou potom politici hlasovat. V tom je ten fór. No a zase na druhou stranu zjišťujeme, jak si ti politici dopředu dohadují svoje časy, když hlasují pro zprávu třeba o financování České televize, tak pak mají zajištěno třeba, že před volbami tam opravdu pořád budou. No a někteří tomu věří, takže budou díky tomu opět zvoleni, protože ostatní konkurence bude vyřazena. Takže to jenom, když jako trošku vidíte pak do toho zákulisí, tak je to otřesné. Takže teď se prostě třeba schválila ta zpráva, třetí se neschválila, schválí se dvě, s tím, že je vyjednávací prostor, aby se domluvili, jak tam často kdo bude. No, tak to také není moc hezké. No, tak je to tedy s tou odvahou. No, tak když jako to někdo odvážně řekne, tak zpravidla už se tam nedostane a dostane všelijaké nálepky a teď si to mezi sebou říkají, telefonují, scházejí se a říkají, ano, toho nikdy, to je nějaký rusofil a tohle to je zase xenofob a tam ten to už vůbec ne, to je fašista. Jako ty lidi postupně dostanou nějaké nálepky a samozřejmě jsou takhle opravdu vedení, když to nechce nikdy Český rozhlas, Česká televize přiznat, ale někdy se i dokonce prořeknou, jednou se jedna produkční v tom rádiu prořekla, když je toho mého přítele tam pozvala a pak mu znovu zavolala a říkala, víte, vy se nesmíte, vy jste na Seznamu. Jo, a pak to zamlouvali všelijak a pan Petr Dudek prostě potom nám napsal, a tehdy jsme napsali dopis Českému rozhlasu a ten nám vysvětloval, jak to tak není vlastně, že to tak nemyslela a tak dále, tak dále. Byla, řekla to poměrně dost explicitně. Mám tady otázku od naší zprávařky Soni Zikmundové. Jaký máte názor na paní Geislerovou, která je ochotná za televizi, Českou televizi i bojovat? Soňa tady poznamenala zřejmě ve spacáku.
Tak jak máte na, to, na paní Geisterovou a podobné umělce vystupující na Milionu chvílek názor, pane Novotný? Je to jednoduché, všichni jsou na penězovod z České televize napojeni. Tak. Já proto vždycky varuju, aby lidé nesledovali jenom to, co se děje v politice, to znamená ve spravodajství a publicistice. Proto jsem to říkal i na začátku, jsem mluvil o té kultuře, protože tam tečou ty největší peníze. Na to neumětelství, na ty podivné novely, všelijaké a tak dále, na ty seriály nekonečné, tak plné prostě neumětelství, tak tam tečou ty peníze, no a najednou vám to prostě nepřiklepnou. To je ono, v té České televizi je asi 18 takových funkcionářů odborů, jakýsi oddělení, a ti lidé, co stojí v čele, si říkají producenti. Tomu vůbec nerozumím, protože producent to je takový ten člověk, který udělá třeba v Americe, udělá ten film na klíč za financování, všechno, že jo, pak si najme toho režiséra, že jo, udělá nějaký film. A tady lidi, kteří v podstatě jenom dělí státní, ale veřejné peníze, protože je dostávají od nás koncesionářů, tak si říkají producenti. To je neuvěřitelné. A jo, tak jsou to takový nějaký prostě rozdělovači peněz. No a když jako tam někdo požádá o ty peníze a je to někdo, kdo se jim nelíbí, kdo není v kolečku, tak to tam probíhá třeba 2 roky mezi těma 18 odděleníma. No a nakonec tam pak sedí nějaký člověk, prostě, který je tím pověstný, že je tam od toho, aby vždycky vysvětlil, proč ty peníze dají možná... Prosím? Nic, poslouchám velice pozorně. Proč ty peníze nemůžou dát, nebo proč je dají později, a že se ještě uvidí, a že se to ještě zváží, a takhle úplně ty lidi utáhají. Ještě pak tam přijdou ti, kteří v kroužku jsou, a to je fofr, jakým způsobem dostanou peníze. Takže to je ta situace, poznáte podle toho, jak se ti lidé chovají, poznáte, jak jsou vlastně do té dotační politiky zamotáni. Mě se tady lidi taky ptali, abych vysvětlil, proč se chová mladý pan Jan Hrušínský tak, jak se chová. A já jsem říkal, no protože kdyby se nechoval a neříkal to, co říká, tak by nedostal dotace a to divadlo by kleklo. To by zbankrotovalo, protože bez těch dotací se neuživí. Takže tady je to jádro pudla, vy jste to teď vysvětlil naprosto jasně. Ano, a pan Hrušínský samozřejmě, ano, tito lidé, tam jsme se bavili o televizi a pan Hrušínský zase potřebuje dotace na svoje divadlo, je to tak, přesně tak. Tak je další dotaz. Zdravím pane Kapale a pane Novotný, děkuji za pěkný pořad. Chtěl bych se zeptat vás obou na otázku, kdo řídí George Sereše. Přece i kdyby disponoval tolika miliardami dolarů, nemohl by přece uplatit všechny aktivity, o kterých se ví. Domnívám se, že je placen a řízen z Deep State. Mýlím se, díky za názor, Moravák René. Tak, pane Novotný, máte slovo. Víte, ono to spíš bych řekl obráceně. Ten Deep State takzvaný slouží právě těm bankovním strukturám. Ten svět je vlastně v rukou bank. Ano. Ten model, který se tady vyvíjí přes více než 100 let, kdy v podstatě se pořád zužuje to hrdlo. Dneska tomu zjednodušeně říkáme, ale není to přesné Rockefellerovské struktury, tak ten model působí tak, že samozřejmě si vždycky v podstatě najímá lidi, kteří také vystoupají z nějakých důvodů prostě v tom žebříčku a ti pak odpovídají třeba za nějakou část financí, za nějaké operace. Mají do určité míry samostatnost, ale zase jsou součástí systému a to je i případ pana Soroše. To, že se zviditelnil, je jeho věc, tak dobře poskytl nám terč, ale je známá ta Rockefellerova věta, že on nechce být nikdy nikde vidět, pokud možno. Už ze začátku 20. let. To je tam tradice rodina, nebýt u ničeho vidět, od toho jsou tady jiní. A pan Soros samozřejmě je do toho zapojen, protože nikdy se takovým penězům nedostanete jinak, než že musíte šlapat v brázdě. To se týká všech těch Templetonů a takových dalších lidí podobných, kteří v tom systému najednou dostali zelenou, dostali třeba nějaké stipendium a potom na základě toho byli vychováni. No a pak se třeba mohli o něco postarat, kde si jako pan Rodés třeba, když kolonizovali Afriku, Indii, tak třeba dostal na starosti kolonizaci Afriky, tak to je ten slavný rasista,
který pod něho se jmenoval potom Rodézie a tak, který byl velmi nenáviděn na tom jihu té Afriky, ten diamantový král, který se tam zmocnil vlastně toho Kimberley, a takový. A to byl člověk, který byl vysloveně spojen a domluven s Rothschildem, že prostě jako to je teď jeho starost, to musí prostě z toho dostat maximum. Jo, jako, jo, takže takhle ta dělba v podstatě v tom bankovním systému vypadá a to, co se stalo ovšem postupně během těch posledních 100 let, že vlastně začaly být odstavováni politici, ale využíván stát, to znamená například to, čemu říkáme deep state, tak to se podřizuje vždycky nějakým způsobem tomuhle systému. V tom je ten velký problém. To znamená, že i služby různé tajné a tak dále jsou vlastně součástí toho systému, ale de facto to má vždycky nějaký konec u toho bezedného pytle tištěných peněz, u těch manipulátorů, kteří vlastní ten FED, Federální rezervní fond a tak dále, tak to jsou ti lidé v podstatě, kteří stojí nad tím deep statem. A ten deep state třeba, když už jste ho, když ho posluchač zmínil, tak to samozřejmě je také nějaký nástroj na to, aby se použili například peníze z veřejného, ze státního rozpočtu. Často se právě vymýšlí všechny ty finty na to, aby právě ty Soroše zaplatili i ty státní rozpočty. Vidíte, že náhle prostě Člověk tísně byl nejprve placen nadací pro rozvoj demokracie americkou, to je státní nadace obrovitánská, no a v zápětí už tam začaly tést peníze z českého rozpočtu, z německého například a tak dále. Jinak já tady k tomu, kdo řídí Sereše, na našem archivu je knížka Robina de Ruytera 13 bankérských dynastií. Tam jasně popisuje, kdo řídí svět, kdo je ten, kdo zase, který se schovává za tím NVO, novým světovým řádem. A jsou to právě tyhle ty 13 nejdůležitějších bankérských rodin ve světě. A abychom se nemýlili, mezi jednu z nejbohatších rodin, myslím, že je na 6. místě, je čínská rodina bankerská, dlouholetou tradicí rodina Li. Takže v našem archivu si to můžete najít. Četl jsem to, tu knihu, a tam to jasně pan Robin de Ruyter popisuje. A jinak já o Sorošovi říkám, že to je karma. To je průtokáč. To je, on dostává peníze, který musí vyúčtovat. Proteče to přes něj, protože on je ten, jak se správně říkal, že tak je ten známou osobností a on by to nemohl všechno financovat, takže on je ten, který se za to v podstatě podepisuje. A většina těch peněz, třeba například peníze, co investuje pan Sereš do migrační vlny, se mu obratem zpátky vrátějí, protože ty státy, které musí platit na západ od nás těm každému migrantu 800 euro na osobu a měsíc, 800-850, tak část z těch peněz se zase vrací do systému, protože oni připravějí o ty migranty a jdou panu Serešovi zpátky. Představte si tu známou situaci, kdy vznikl ten sběrný tábor v Horním Rakousku a byl pod Barclays Bank. Barclays Bank ze Švýcarska, tak zase ji představuje pan Soros, zase zastupuje Rothschildy v této bance. No a teď si představte, jak to celé funguje, že on jako to vlastně má od rakouské vlády a rakouská vláda mu potom všechno vlastně zaplatila. To znamená ošacení pro ty lidi, slavné mobilní telefony, zřizují si bankovní účty, to znamená tím zase bohatnou ty banky, jako na veliko, že se zřizují ty účty. A samozřejmě celá řada těch podnikatelů až teda po ty různé ubytovací kapacity, že najednou rychle prostě se vlastně uvolní obrovská energie na to, aby se prostě vyhazovali původní obyvatelé z domů a stěhovali se tam za lepší obolus migranti. Tak to všechno je takto organizováno. A pokud se nemýlím, tak Sarocin, to byl ten slavný ministr financí Berlína, takový velmi chytrý pán, podnikatel a v mnoha věcech velmi, velmi slušný a velmi dobře se chovající, tak už před asi 4 roky odhadl, že se v tom tehdy, já nevím, kolik to je dneska, v tom biznesu pohybují 2 biliony eur. Jo?
Takže tady máte odpověď na to, jak to je s těmi migranty. Tady nemůžeme jako si myslet, že to je tak jenom, jo, tady ty přesvědčení mladí lidé, nadšení, že jen tak, jak si se rozhodli, že budou zachraňovat půlku světa a vyvolají tak jako pomalu další světovou válku těmi svými aktivitami. Ale on si to někdo u nich de facto objednal. A platí je za to. A většinou tyhle ty neziskovkáře, kteří se tam schovávají a ty produkují naše vysoké školy humanitního zaměření, tak ty jsou za to placeni. Naše humanitní obory klesly už pod maturitu. Před 30 lety, je to smutné říci, měla maturita větší váhu než dnes absolutorium na některých oborech na filozofické fakultě, fakultě sociálních, fakultě humanitních studií, a co je úplně nejstrašlivější, jsou taková ta učiliště pana Peheho, kterému říká New York University, ale samozřejmě to takový, to samozřejmě s žádnou univerzitou nemá nic společného vůbec, jo, to je vysloveně sorošovská věc. A jsou to takové programy, které, jak je to vlastně ideologie, to dá se říct, jsou to vlastně vůmly. Ti lidé se v podstatě učí jenom něco na spaměť a nedá se to srovnat prostě s jinými obory, přesto jako dostávají ty papíry, jakože mají jakési vysokoškolské vzdělání, ačkoliv jsou neuplatnitelní na trhu, protože co budeme dělat s těmi kohortami sociologů, politologů, psychologů a tak dále. To jsou obory, které opravdu nepotřebujeme. Nepotřebujeme opět zpátky dát dohromady nějaké technologické zázemí, potřebujeme rozběhnout vědu, potřebujeme, když už tady z těch humanitních oborů, tak opravdu kvalifikované historiky, které nemáme, abychom vůbec existovali, žili, fungovali. To znamená, musíme prostě se soustředit na, kdybychom tedy chtěli opravdu něco změnit zásadním způsobem na změnu školství, ale bohužel už jsou tady nějaké generace, které, na kterých se napáchaly obrovské škody. Američani tomu říkají lost generation. Tak, je to ztracená generace, nebo nevím, už budou pomalu dvě. Je pomalu. No, tak jako snad je tady malinká naděje, že tohle by jeden mladý přítel, kterému je 27 a už se cítí staře, tak mi říkal, že jsou tedy ti mileniálové, že jo, ti mileniálové to jsou ti, kteří vlastně jsou takový všechno multikulty a chtějí si jenom tak užívat a jo, všechno tak jako free, ale že teďko přichází ti mladí, ty 18 letý a ty, že jsou konzervativní, tak to mě zaujalo, třeba v tom nějaká naděje, že přece jenom se to kivadlo zase dostává na druhou stranu, nevím. Máte pravdu, protože i mezi našimi posluchači se objevují stále více a více mladí lidé a to z toho mám velkou radost. Tak jdu na další otázku. Dobrý večer. Rád bych se pana Novotného zeptal, jak jako policejní prezident v roce 1993 vnímá tehdejší takzvanou rumovou aféru, kdy šlo o organizovaný obchod s nezdaněným lihem a která byla jakousi obdobou kauzy s topnými oleji. Proslýchalo se, že zasahovala až do samotných špiček ministerstva vnitra. Je to asi velké téma, ale dík i za alespoň krátkou vzpomínku. Petr Haas. Je to obrovské téma, protože, jak jsem zjistil, tak někteří lidé na ministerstvu vnitra toho věděli víc než policie na prezidiu. To bylo zajímavé. Bylo to téma hlavně ale hradecké policie a zdá se, že tehdy dokonce ve spojení s některými lidmi, jak se potom zjistili, agenty státní bezpečnosti, kteří působili tehdy u čerstvě vzniklých zelených, kteří si takhle vyřizovali účty pravděpodobně s Rumlem a Fendrichem, ale je otázka prostě, nakolik oni v tom sami byli nebo nebyli. V každém případě tam se ty lidi poměnili, povyhazovali, to je prostě pravda, ale nakolik to nakonec zasahovalo nebo nezasahovalo vnitro, není skutečně do dneska jasné, ale jako bylo by to asi na dlouhý rozbor a musel by si člověk ještě připomenout mnoho událostí z té. Či to by si jen dlouhá doba. Tak dobrý večer vám oběma. Pane Novotný, neplánujete jít znova do politiky? Ptá se Milan ze Sankt Peterburgu.
Milan ze Sankt Petersburgu. Zdravíme, Milane. Já se snažím, Milane, tak nějak být v tom backgroundu té politiky, což jsou ta média, proto jsem vlastně išel, teda nakonec jsem se rozhodl pro tu asociaci nezávislých médií, protože jsme vlastně pořád ve styku s lidmi, jako jste vy, třeba tady, pane Kapale, a s dalšími, a pořád přemýšlíme, jak pomoci nějakému médiu na svět, protože když nebudeme mít tuhle oporu, když nebudeme moci říct to, co chceme říct, tak ono se pak v té politice téměř nedá pohybovat, protože ta přesila je obrovská. Jo, takže já bych rád docela, protože to má dneska sílu jaderné bomby, dobré médium. Ano, dneska se válčí skrz média. Ano. Dneska se válčí skrz internet. To jsou ty skutečné zbraně. Mnoha lidem to ještě nedochází, že tady tady můžeme, i přestože nemáme ty armády a nemáme nic toho, tak tady můžeme vykonat velký kus práce, a přestože nás budou furt někde blokovat, a tak pořád ještě se dá vymyslet nějaká finta, dá se pořád ještě znovu a znovu zakládat nějaká další média. No, často to tak v historii i bylo, že nakonec se ta informace, kterou bylo třeba předat, předala, protože lidé už byli tak přesyceni těma propagandama, jsou různá historická období, ze kterých je to naprosto patrné, že pak se muselo něco stát. Takže zatím, pane Milane, zatím neplánuju žádnou politiku. Tak, další dotaz, zdravím. Islám nezná institut demokracie, ale muslimové jej rádi a úspěšně v Evropské unii využívají. Nemyslíte si, pane Novotný, že je to historická slabina Evropy? Viz NSDAP v 30. letech, ptá se posluchač Jan. Samozřejmě, že se to dá vidět i tak, ale spíše problém, že forzírujeme systém, třeba politický islám, který samozřejmě nemá s demokracií nic společného. To je spíš problém. Já dokážu pochopit, že když bude islám zachovávat minimálně tedy náš trestní zákoník, tak jak je postaven, to znamená, že všechny ty výstřelky až po mnohoženství a taky prostě nebudou možný, protože v tom okamžiku přijde postih. Když zůstanou v soukromí, to znamená, nebudou se snažit, jak si tady soutěžit s naší dominantní kulturou, protože nám dělají také problémy s naší kulturou, s naším náboženstvím ve svých vlastních zemích, tak samozřejmě se to dá řešit. Co se demokracie takové, jako takové týče, máte pravdu trošku v tom, že ona je demokracie a demokracie. Jsou různé demokracie. My trošku v tom tápeme, protože jiná demokracie ve Spojených státech, západní Evropě, u nás, v Rusku, a všechno to jsou nějakým způsobem demokracie. Dokonce se dá říct, že v některých islámských státech je to jejich typ demokracie pro nějaké skupiny lidí jenom, ale pokud to naráží na naší představu, třeba na českou, na středoevropskou, tak samozřejmě tady potom nemá islám rozhodně ve veřejném životě vůbec se pohledává. Nemá, ano. Takže uvažovat o stavbě mešit a tak dále, to jsou symboly, které potom už znamenají nechci říct rovnoprávnost v tom smyslu, že jaksi budou na stejno prostě jenom před zákonem, to je celkem jasné, ale my budeme vždycky privilegovat naší vlastní, nebo musím privilegovat naší vlastní kulturu. V tomhle případě třeba nemusíte být věřící, ale to já vždycky říkám ateistům, vždycky říkám, ale můžete být přijmout kulturní křesťanství. A jestliže jste ho přijali, tak jako že drtivá většina země přijala, přestože si to někteří nechtějí přiznat. Až do poslední písničky jsou různé symboly a plné je toho umění a tak dále, tak potom tady samozřejmě ten islám v tom veřejném světě být nemůže. Našem, v tom veřejném prostoru. Oni i ti ateisté, tak oni, pokud jsou to slušní lidé, tak žijí v podstatě podle desatera. Jo, protože to desatero to je takové krédo slušného člověka tady v tom evropském civilizačním prostoru. A nemusí k tomu být člověk věřící, ale musí dodržovat takové ty pravidla, která jsou tady tisíciletími zažitá. A právě ti islámisté, ti muslimové, toto všechno chtějí rozbourat, tak jako opanovali v minulosti spoustu zemí v Asii a na Středním východě a tak dále. O to se pokoušejí v Evropě.
Ano, je to boj, samozřejmě tam, kde je to už zaběhlá tradice, tak se jim do toho nehodlám plést. Mě vadí pořád taky ten vývoz nějakého toho typu demokracie, to mi velmi vadí, protože ty země jsou zvyklí na nějakou jinou tradici, na nějaké jiné vztahy a vazby a nevím, proč jako my máme najednou ten systém narušit a způsobit také jejich exodus právě z těch zemí. To, co se stalo, že se vyváží americká demokracie do Iráku, je neomluvitelné, protože nakonec víme, že když si to ty šejchové prostě jako si to nakonec sami tam spacifikují a v těch velkých rodinách si jak si ty věci vyřeší a řeknou prostě jak se bude volit a rozhodovat, je to jejich věc. Já v tom přesně, jako bych byl docela přísný. Mě to vadí furt to znásilňování těch jiných kultur. Víte, pane Novotný, ono se vůbec nejedná, to je jenom taková obezlička, taková, řekl bych, jako výstavní kartička, že tam jdou demokracii budovat a tak dále. Jim se jedná vždycky a jenom o drancování té země. Tady v tom případě u toho východu a severu Afriky se jedná o ropu. A podívejte se, proč nejdou vyvážet do letité genocidy jemenského obyvatelstva, když tam se tam válčí, protože tam nemají ropu. Tak to nikoho nezajímá. Přitom je to ohromná tragédie. Každých 12 vteřin tam umírá jedno dítě hlady. Uh-huh. A nic se neděje. Nemají ropu. Tak. Jasně. Tohle to je jasné, ale ještě jako jsem chtěl podotknout, že ten vývoz toho islámu nebo podpora toho vývozu islámu, nebo to mlčení dokonce k tomu vývozu politického islámu ze středního východu, ze severní Afriky, někomu zatraceně vyhovuje, protože my jsme potom zaměstnáni jinými problémy. To znamená, že země, která je ždímaná, ano, tak ještě bude mít jako nějaký problém. Navíc to svedeme potom na nějaká jiná etnika a tak dále. To se mi nelíbí, protože samozřejmě se tím zasejvá semeno rasismu obrovsky. To dělají právě oni. To dělají ti, kteří organizují ty masivní přesuny těch lidí. Oni vlastně jsou ti rasisté, protože oni způsobí ten rasový konflikt. Máte naprostou pravdu, protože v Československu rasismus jako takový byl neznámý pojem. My jsme jenom byli zvyklí být pozornější k určitému etniku právě proto, jak se chovalo, ale že bychom je odsuzovali šmahem kvůli barvě kůže nebo kvůli etniku samotnému, to ne. Ale právě tito lidé, jako jsou minářové, jako jsou ty vítači a tyhle ty různé aktivistky, tak ty jenom v ten rasismus v té zemi v podstatě vytvářejí a provokují, aby se vytvářet mohl. To je velké téma, prosím, pojďme zpátky pojmenovat věci tak, jak jsou. To znamená, jestliže nám ta druhá strana neustále něco podsouvá a tím orwellovským způsobem přejmenovává, jak si to, co ve skutečnosti dělá, tak my musíme zase vrátit ten míč a přejmenovat tedy to, co oni vydávají za bohulibé dílo. A opravdu poukázat na to, že to je přesně naopak, že vlastně to, co podsouvají tím druhým, dělají oni sami. Já vždycky rád uvádím takové ty věty z toho mezinárodního, z těch mezinárodních vztahů. Jedna z nich je krásná, že vždycky je tam problém, prostě zavedeme bezletovou zónu. Co to je? To je obyčejná agrese. Ano. Já jim zakážu té zemi, aby používala svůj vzdušný prostor. A nejenom... Normální agrese zahájení války. Ale o tom, to je velké téma, ale o tom si pořád budeme mluvit příště, protože se nám nachybuje čas. Tak máme tady ještě spoustu otázek. Dobrý večer. Ten pan Wolf kope a kolaboruje za koho? Vaše pořady poslouchám. Na množství nehleďme. Velice zdravý Petr z Dětkasu. Wolf, který měl, mám teďka na mysli, pan Petr z Dětkasu má na mysli toho radního Wolfa nebo nějakého úředníka Wolfa na magistrátu, který měl po usnesení magistrátního zastupitelstva měl vypovědět veškeré smlouvy, které byly platné o nastavbu toho Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí. Tento dostal příkazem, to bylo ještě, myslím, že za paní primátorky Knáčové, neučinil to a teď to zastupitelstvo, nové zastupitelstvo revokovalo ten předešlé usnesení a právě ten Wolf přišel s tím, že ty smlouvy
a všechna povolení k stavební, k záboru, k pronájmu, místa na sloup, že to všechno je k platnosti. Tak za koho kope? Já to nevím. Vy to víte, pane Novotný? Pan Wolf je KDU ČSL a je to v podstatě ale blízký druh pana Luďka Sekyry, známého Devětina, onoho dlouholetého společníka Kmotra Mrázka. Mrázka, ano, ano, ano. Tak, takže odpověď za koho kope. To je další otázka. Ne, hezký večer, pánové. Nedávno jsem se dozvěděl, že chce kandidovat na prezidenta ten podvraťák Pithard. To už se definitivně zbláznil. Díky za odpověď. Pan Novotný je skvělý host a na poprvé dávám jedničku podtrženou. Je. Doufám, že bude stálým hostem. Děkuji za odpověď, Petr Rous ze Zrousínova. Tak co říkáte na pana Petra Pitharda, pane Novotný? No, pan Petr Pithard jaksi je obskurní figura už v tom, jak on vždycky zapomíná ten svůj životopis celý. Jako jak já vždycky říkám, jako jsou určití takzvaní disidenti a pak jsou skuteční disidenti třeba. Jako on jako nás tady neustále třeba poučuje o tom, že jsme nějak ovlivněni hluboce komunismem a tak dále. A vůbec se zapomíná na to, že vlastně vstoupil v roce 60 do komunistické strany, no. že potom byl dokonce politrukem na východním vojenském okruhu a tak. A pak mu jenom teda ujel ten vlak správný v tom roce 68. A já už mám těch jeho pouček opravdu dost. Jo. A navíc vzhledem k tomu, že také je fixován na různé příjmy zvenku, tak bych byl rád, abych už o něm neslyšel. Jinak já k tomu dodám jenom jednu větu, krátkou. Kandidovat na prezidenta republiky může každý, kdo se sbírá 50 tisíc podpisů. Otázka druhá je, koho bude národ voliči volit. Takže já jsem klidný pana Pitharda s tím jeho slyšením růst trávu a dvojdomkem, tak vůbec nemám obavy, že by tohoto člověka někdo volil. Tak, já také ne. Tak, tady otázka není, jenom zdravím do Svobodného rádia, pánové. Nemám otázku, jen díky za otevírání očí. Je to pro naši budoucnost zásadní, píše Mirek z Ivančic. Mm-hmm. Takže děkujeme, pane Mirku. A tady je poslední otázka, protože už se nám čas naplňuje. Dobrý večer. Pane Novotný, co říkáte na vyznamenání šéfa biskupa Koudelky v Americe? Děkuji, Radek Teplice. Já jenom upřesním, Radka z Teplic. On nebyl jenom v Americe, on byl přímo v Langley, které je sídlem CIA. Je to pozoruhodná strategie, protože donedávna se ještě nic takového nikdy nedělo, když třeba chtěl někdo svého agenta vyznamenat, tak ho vyznamenal tajně, jako nějaká tajná služba. Já si to trošku také vysvětluji tím, že malinko té zaoceánské velmoci teče voda do bot a musí neustále více a více zdůrazňovat, kdo je tady pánem. Ano. Takže v poslední době se stalo v několika případech, že byli vyznamenaní lidé přímo v Langley, aby bylo jasné, že ta tajná služba není našel, že podléhá úplně někomu jinému. Je to hodně potupné, protože tam prostě musel přijet jako vlastně vazal z kolonie a jako tam si mohl pokleknout a mohl být poplácán po tváři a pohlazen. Tak to se prostě stalo, no, takže nám dávají najevo, jak to vlastně je, že dělají ti lidé na někoho jiného. A mě, když jsem to četl, tak jsem si okamžitě vybavil Přemysla Otakara II., jak se musel v režné kytlici a bos poklonit císaři Rudolfu Habsburskému I. Taky ponížení. On se potom naštval a dopadlo to s ním špatně na byty na Bídlech na Moravském poli. Takže takhle si asi musel připadat pan Koudelka. Nechtěl bych být, pane Novotný, v jeho kůži. Já bych se hanbou propadl, já jsem hrdý člověk.
No, tak to, co jste ale říkal z té historie, jako v tom feudálním systému bylo řada takových symbolických věcí, které byly samozřejmě běžné. Samozřejmě některá ponížební byla hrozná, jako jo, ale jinak jenom tak, jako takovou drobnost, možná to nevědí posluchači někteří. Třeba to, když spínáme ty ruce k modlitbě, protože dřív se modlilo, takže se dávají ruce nahoru, jako oranky v Řecku, při modlitbě, tak to vlastně je z toho germánského práva, kdy vlastně vkládal ty ruce do rukou panovníka ten, kdo byl jeho leník. Jako jo. Takže ten jeho pán přijímal vlastně a zároveň mu tím vlastně odevzdával tu nižší moc na tom území. To jen tak, jako jsem si jako vzpomněl, že a to byly v podstatě, to byly věci, které byly pochopitelné. Samozřejmě s tou režnou kytlicí to už pak byly horší věci. Jo. No jistě, byly horší věci, ale on to velice těžce nesl. Tak pane Novotný, já vám moc děkuju, že jste si na nás udělal čas. Na závěr mám takovou jednu hříšnou otázku. Zase za nějaký čas, abych nebyl hodně vlezlý, tak bych si dovolil zavolat a udělali bychom si zase takové povídání, co vy na to říkáte? Dobře, ozvěte se a domluvíme se. Tak jo, takže ještě jednou díky za to, co děláte pro tenhle stát a díky za to, že jste si udělal čas i na nás, na Svobodném rádiu a na naše posluchače. Děkujeme. Já děkuju taky a vše dobré vám i posluchačům. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Stanislavem Novotným, šéfem Asociace nezávislých médií. A já se s vámi ze studia Beta také loučím. Pustíme si teď nádhernou písničku Jaromíra Nohavici Kometa a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.